Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Such a lovely place. Plenty of room at the Hotel California. Já myslím, že jim to nestačilo. Myslíš, že jim to stačilo? Mm-hmm. Pokud vám to nestačilo a chcete vidět všechny tance, ne jenom ten náš, ale všechny tance, tak klikejte a sledujte tam to sledujte. Tam. Jo? Pochopí to. Jo. Tady. Jo, tady. A ne tam?